Vítám vás u silvestrovských 168 hodin. Byl to plodný rok. Politici letos makali, takže už je líp. Tak útečku na čele, je to hodně vidět. Kolik máme dneska kroků? Málo. Krása střídá nádheru. Mezi soudci a... Ale nevím, co mám říct. Můžeš ty vidět takhle bez ztráty? U těch demonstrací ve vztahu k Marii Terezii, pardon, k Marii Benešové, omlouvám se. A kdyby ne, je to jedno. Já vím, že tady si musím dát pozor, co se říká, protože už 168 hodin. Prosím vás, u chlapu je to jedno. Tyjo, Jitko, rozdělně jedno to pivo. Dobrý večer, jsme na konci roku. A jaký byl na Pražské Malé Straně, tedy v centru českého politického dění? Politici i letos prokázali, že nejsou jako politici, makají a už je líp. Ačkoliv je konec roku, mezi politiky, zdá se, panuje stále jaro. Politikům i političkám to nicméně letos dost slušelo. Nyní jedno ocenění. Cenu za mimořádný přednes v kategorii Óda obdrží hejtmanka Karlovarského kraje za hnutí ANO Jana Vildumecová. Stanovisko ministerstva financí. V létě létají vosy. Nyní je na řadě oznámení o parlamentním usnesení. No a nyní postrach mnoha českých politiků. Náš kolega z redakce Zpravodajství Petr Vašek žije v malostranských kuloárech déle než většina politiků a je veřejným tajemstvím, že mezi nimi vyniká i svými znalostmi. A píchou se dme i náš skromný a nenápadný pořad. V hnutí ANO letos zvolili nového předsedu a po dvou letech znovu zvolili Andreje Babiše. Sice už nedostal 110% hlasů, ale jen 87. A kdyby to náhodou nedopadlo? A na Hradě se rozdávala ocenění policista roku. Na poli mezinárodní ekonomiky se letos zviditelnila ministryně financí I don't know Alena Schillerová. A když na konci května premiér Andrej Babiš zavítal na výroční schůzi Česko-Německé obchodní a průmyslové komory, asi málo kdo čekal, že ji tak proslaví. Z jeho melodramatického vyznání české přírodě se stal celonárodní hit. No a premiér své motýle nakonec i našel. Dvoudenní sjezd letos absolvovala i sociální demokracie. Stačilo to. Na řadě je kůrovec, podílí se na devastaci Česka. Teď se mu postavil ještě větší kalibr. A nyní dojemné setkání ministryně financí Aleny Schillerové s jedním z jejich předchůdců, Miroslavem Kalouskem. A teď pokus o odhalení. Proč jsou v centru Prahy pořád zátarasy? Velké téma roku – stěhování vládních úředníků. Když premiér vysvětluje, proč chce ministerstvo kultury vystěhovat na periferii Prahy, opakuje dokola jednu historku, že kancelář ministra v Nosticově paláci na Malé Straně byla původně šlechtickou ložnicí. Společně s komunistkou Miloslavou Vostrou si zopakujme, zda se ministr zdravotnictví jmenuje Adam Vojtěch, nebo naopak. Pozor na ministra kultury za ČSSD Lubomíra Zaorálka. Prozradí i to, co po něm nikdo nechce. Prezident Miloš Zeman vítá na Hradě nové velvyslance z cizích zemí. Mezi delegacemi z ambasád letos nejvíc zaujala nová velvyslankyně z Thajska se svou družinou. Ideální do země řepky olejky. A premiér Andrej Babiš je už zase trestně stíhán za podezření z dotačního podvodu na Čapím hnízdě. Dobrá zpráva je, že 2 měsíce jsme měli premiéra trestně bezúhonného. To je ale dlouhá doba. A za své trestní stíhání navíc nemůže. A nadešel čas se rozloučit. Tak dobrou, krásného Silvestra a naviděnou v roce 2020.